Uplatní Jolíka dnes, tady a nyní. Takže to bude asi zajímavý. Jak vás napadlo Hry bez hranic uspořádat? No takže myšlenka takovýhle soutěže vznikla v hlavách našich členů už dávno, řeknu, že třeba před 5 roky. Samozřejmě tu myšlenku inspirovala televizní soutěž, kterou vysílala Česká televize, jmenovalo se to Hry bez hranic. My jsme se připravovali několik let na to, abychom byli schopni takovou soutěž uspořádat i v našich podmínkách. Samozřejmě, když se do něčeho takového pustíme, tak musíme mít základ a to jsou finanční záležitosti ohledně takových soutěží. Nechtěli jsme veškerou tíhu nechat na našich tradičních přispěvatelích a partnerech, proto jsme se poohlíželi různě po grantech a možnostech získání dalšího finančního příspěvku. Nakonec se nám to podařilo díky poštovní spořitelně a přes nadaci VIA jsme získali největší finanční příspěvek, s kterým jsme byli spokojeni do té míry, že jsme byli schopni uspořádat takovouhle akci, kterou jsme uspořádali. Co dnešnímu zábavnému odpolední předcházelo? Rozhodli jsme se uspořádat 3 soutěžní kola po obcích, které jsme si vylosovali nebo které se sami přihlásili. Tam jsme uspořádali 3 soutěžní kola a dnešní odpolední kolo je kolo finálové, s kterým jsme počítali každopádně, že bude tady u nás v místním areálu. Kdo vymýšlel soutěžní disciplíny? Soutěžní disciplíny byl další oříšek, který jsme potřebovali překlenout. Takže jsme se dohodli s týmy pořádajících obcí, že na ty svoje obecní kola si soutěžní disciplíny vymyslí oni sami. My jsme samozřejmě se na tom podíleli taky. Udělali jsme to formou tou, že se na těch obecních kolech soutěžilo ve 3 disciplínách. Jedna disciplína byla vyloženě pro muže, jedna byla pro ženy a 3. disciplína byla pro smíšený tým z každé obce. To předcházelo tomuhle dnešnímu dni. Z těch obecních kol vítězové žádný nevzešli. My jsme nastavili takovou strategii, aby jsme nikoho nevylučovali, aby se všichni mohli soutěžit pořád až do úplného konce. Takže samozřejmě nějaký výsledek to obecní kolo měli, ty týmy vědí, jak dopadly, ale pro dnešek je to tady u nás na těch tabulích zakrytý, je to utajený a výsledky těch obecních kol se započítají do konečného výsledku po dnešním odpoledni, takže ovlivní to celkový výsledek toho týmu. Budou mít Hry bez hranic nějaké pokračování? Už s tím, když jsme začali plánovat tuhle naší akci, tak jsme počítali s tím, že bychom chtěli, aby se nejen tahle akce, kterou pořádáme, ale ze všech našich akcí staly akce tradiční. Proto samozřejmě počítáme s tím, že bude soutěžní klání takových mezigeneračních týmů pokračovat. Mezi tím, co soutěž pokračuje, tak máme poznatky od přihlášených týmů, že s tím samozřejmě všichni počítají, že jsou nadšení, že chtějí pokračovat. Soutěžíme o putovní pohár, máme tam místa na 16 let, takže předpokládám, že budeme pokračovat, dokud nám budou naši partneři nakloněni pořád dál.